Dnešním hostem u Kulatého stolu je režisér, producent a podnikatel Jan Strach. Ahoj Jonze, ahoj. Po dvou letech. Po dvou letech. No, u tebe se to hodně změnilo. Vy jste teďka vypustili další sérii detektorů lži, což je mm. hodně úspěšný koncept, kde si zvete známý osobnosti, připojíte je na detektor lži a potom teda zkoumáte, jestli mluví pravdu nebo ne. Tak co jsem viděl komentáře, tak hodně lidí tam teďka spekuluje, jestli to náhodou není nahraný. Tak můžeš to nějak vyvrátit? Nahraný to není, hmm. ty hosté nikdy nevědí, na co se jich zeptáme. Neposíláte otázky ne, ani témata. No to, to to vlastně, Protože vlastně Volodymyr, který tam sedí za strojem, tak je normálně člověk, který se tím živí. A on si hodně dává záležet na tom, aby v rámci té možnosti té show to bylo co nejvíce jako podle pravidel. Hmm. Samozřejmě, ten reálný test probíhá trochu jinak, protože napravím detektorů, že to jsou jako desítky až stovky otázek možná hmm. na to daný téma, zatímco my jdeme rovnou k věci. Takže tam vlastně člověk monitoruje jenom nějaký výkyvy, ať už v dechu, v tepu, v tlaku, nevím, v čemkoliv. Tak vlastně tohle tam sleduje. A pokud by ten host věděl, na co se ho zeptáme, tak se může sám připravit jako v sobě, a že ho ta otázka jako nerozhodí. Takže on vlastně sleduje jenom nějaké jako emoce nebo výkyvy v emocích. No. Jo, Ale... Takže když tam vyskočí ta červená, tak je to, že ho to nějak jako rozruší toho. Jo, jo, toho červená hosta. neznamená lež. Červená hmm. znamená, že je tam nějaký jako, výkyv. Výkyv prostě um, který, který znamená, že ho to mohlo rozhodit nebo že tam mohl být nějaký jako něco, že třeba z minulosti nebo tak. Jo. No a když teda jsme u toho, jak to konkrétně funguje teda? co je tím výstupem? Jak on, on rozsvící ty světýlka na základě toho, co tam vidí, nebo popiš to? My tam, máme, my tam máme vlastně domluvený gesta mezi jako Volodymirem, Nikosem a ještě osvětlovačem. <laughs> Takže když někdo se jako pozorně podívá na Volodymira během té show, tak vidí, že on dělá jako třeba tohle, nebo tohle, nebo nějak jako mají nějaký prostě tam své gang science, já nevím, co oni tam <laughs> jako s tím vymýšlej, Ale um, dává zkrátka znamení, oběma stranám, jak, jsme se reagovat. No. Jestli jako je to čistá pravda, je to v pohodě a zachoval chladnou hlavu ten člověk, nebo hmm. anebo jestli tam je nějaký výkyv. A, a tam občas je teda... se stane, no, no. doplním, že občas se stane, že tam ten výkyv je, ale dáme i tak modrou, ale on řekne Nikos, No, ale bylo tam něco, něco se tam jako hejbalo, něco jsme tam viděli, tak pojď se k tomu vyjádřit. Podle toho, co on mu ukáže. Vlastně. No, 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 A musí ten Volodymyr vědět dopředu ty otázky? Jo. On vlastně musí zkontrolovat, teď už víme, jak je psát, ale dřív, když jsme mu poslali otázky, tak on třeba řekl, no ale takhle nemůže být formulovaná, protože na ní nedokáže odpovědět ano nebo ne, hmm. A nebo třeba uh, by zkrátka mohla být jako zavádějící ta otázka, takže on k ním dal nějaké připomínky, my jsme je hmm. upravili a takhle jsme pak fungovali dál. No. Ty otázky jsou občas docela na tělo. Měl už někdo z těch hostů potom problém, když se to natočilo, že chtěl třeba něco vystřihnout nebo řekl na tohle nebudu odpovídat? Jo, stalo se to vlastně skoro u každého rozhovoru se stalo, že někdo řekl, hele, tohle to nemůže být. A vlastně nakonec jsme to poslali na ček, jakože je to v pořádku. A vyhodnotili jsme obě strany, že to je úplně v pohodě. Jo, že během toho natáčení ti to přijde jako docela horší, než tak, jak to ve, skuteč ve skutečnosti je. Takže nikdy jsme snad nemuseli vystřednout, možná jednou jsme museli vystřednout něco. Brichta, ne? Tam něco nechtěl. Z... to nebyl, byl to někdo jiný, ale museli jsme tam vystřihnout, možná bych Tak... No, on to říkal, když se byl u ní na rozhovoru, tak to tam říkal, že vlastně on měl problém s nějakou otázkou, že jste jí tam pak nedali. Ne? Tak to si nepamatuju, ale byla to jedna z ženských návštěv, mm -hmm. na kterou padla otázka, která ji rozhodila, protože ji aktuálně řešila v domácnosti. Takže ji chtěla dát pryč. A bylo <laughs> tak jako něco na, na já nevím, nějakou nevěru nebo něco takového. Takže jsme řekli, hele, jo, chápem prostě, že bys to akorát byl jako problém, že ten, ta druhá polovina by to úplně nechápala, tak jsme řekli, hledáme to pryč a v pohodě. Protože stejně, jako ona, by se, ona se v tom videu obhájila, takže vlastně tam nikdo jako nespochybňoval to, že by se to stalo. Jenom jsme řekli, prostě hledáme to pryč, protože by jí to akrát uškodilo jako doma. No. A co je motivací těch lidí do takového konceptu jít, když vědí, že mají nějaký škralup nebo řeší nějakou takovouhle závažnou věc ve vztahu třeba? Hele, asi. No tak já si myslím, že nečekal, že si ji rozsvítí červená hlavně. Víš, že, Aha. že tam vlastně měla čistý svědomí a to jí věřím teda, že jako nic takového tam nestalo. Ale ty čísla no, jsou jako hlavní podle mě mm. tahoun pro, pro ty hosty, že vlastně vědí, že když tam budou, tak za prvý ta epizoda na YouTube bude mít prostě stovky tisíc zhlédnutí a na TikToku vygeneruje až jako miliony zhlédnutí, na riuskách to stejný, takže vlastně oni mají jako brutální mediální zásah a, a jdou to, no, jdou si tam jako ukázat vlastně. Zkoušel jsi to ty sám, jestli to třeba dokážeš ošálit? Neskoušel, protože to by někdo musel připravit otázky a tím, že je připravu kolikrát já právě ještě s Pedrem, tak o, vlastně není nikdo, kdo by jako mohl dělat na nás. No. A vlastně je to docela pracný za první vymyslet, za druhý tam sednout a celý ten test jako zprocesovat, takže neskoušel jsem to. Šel no, bych do toho? Nešel bych do toho, nenechal bych se natočit. Protože já jsem nad tím přemýšlel, že mě spousta lidí tak teď bys měl jít ty, nebo prostě běž to zkusit. A říká, hele, já nevím, co budu chtít dělat za pět až deset let a tím, že já nejsem influencer, který z toho vytěží tu sledovanost, hmm. tak vlastně pro mě by to bylo jako zbytečný. Jo? Že možná by to bylo vtipný a možná by toho někdo mohl zneužívat za pár let proti mě, když budu chtít něco dělat jiného. No. Takže... Až budeš kandidovat. Tak. <laughs> no a ten Volodymyr se tím živí, si říkal, to znamená, že to jako nabízí soukromým osobám, anebo to je ten člověk, který je třeba u policejních jako výslechů. No dělá to jak soukromně, jsem se ptal právě, si dělá i třeba um, nějaký jako, právě nevěry ve vztazích, jako když někdo někoho podezřívá, jestli může přijít pár, říkal, že jo a že se to přijde docela jako no, asi norm, pravidelně. Asi, asi určitě, no. no. Já ale představit, že, že... že se jako no, přihlásí s párem manželce, tak pojďme no. se teď přihlásit <laughs> ja. na, na, de na, detektor. A ona, ne. A ty, aha, tak mám tě. <laughs> tak, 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 asi, už tam nemusíme. <laughs> jako to, se, to se normálně děje, prej. A pak on ještě spolupracuje, tuším s kriminálkou, že jako na nějaký to takhle, asi mu tam chodí podezřelý nebo během nějakých soudních procesů, ale to bych kecel, Nevím, jak to má rozhozený, ale řekl, zmiňoval obojí. Kdo vám to už odmítl? Spousta lidí. Hrozně moc lidí se bojí. Jako, hmm. Myslím si, že ve výsledku do toho jde 20% lidí, co oslovíme. Spousta lidí řekne to ne, nebo na to se necítím, nebo přesně tam mě nikdy nedostanete, nebo prostě, že mají těch kostrců tolik, že jako nechtějí. Hmm. Takže to se děje docela často. No. A řekneš někoho, kdo to odmítl? Ne. Ne, tak ty tak jsi... jako tím by se práskli možná, že. <laughs> ty jsi říkal, že máš vysněného Andreje Babiše. Že by ti tam bavil, kdyby tam přišel no, na detektoroži. No, Zkoušel jsi ho už vůbec nebo si ne. ho necháváš na později? To jsme ještě neskoušeli. Hmm. To jsme ještě neskoušeli. A někoho s politikou jste zkoušeli? No, oslovovali jsme Petra Pavla. <laughs> <laughs> no. <laughs> a vlastně tam jako je to v nějakém procesu. Tak uvidíme, jestli pozvání přijme třeba do další série. Mohlo by to i vtipný. A, a jinak vlastně jako z politiků ne. Hlavně my nejsme úplně politický médium, abychom si mohli dovolit podle mě do toho zabřednout. Jo? Mm. Že my si spíš snažíme být jako apolitický a ať má každý, jaký názor chce mít a nedělat z někoho zloducha, z někoho naopak hrdinu, takže mm. tak. A myslím si, ať už by tam byl Petr Pavel nebo Andrej Babi, že by to udělalo teda dobrý čísla. To určitě, no. To určitě. koho Teď... teďka v té nové sérii? Tak teďka v nové sérii vlastně už vyšli ven momentálně o, Elboy, což je rapper, a influencer, Atila. fighter, Attila, jako profi fighter. Teďka půjde další Emanuel Adenubi, což je zase fitness influencer. A pak pokračuje vlastně Vláďa s Lišákem, ty mají dvě epizody, kdy se jenom vystřídají, kdo sedí na jaký židli, protože tam jsou vlastně spolu, že se sepejí sebe navzájem. A hnedka po nich máme ještě jednu specialitku, a to je, že Niko si tam posadil Voldemira přímo. Takže vlastně on mu dal jako rychlo kurz detektoru lži hmm. a posadili jsme tam přímo jeho. Je to spíš jako takové, tam je to vložně pro zábavu. Tam jako není možné, aby asi Neko se naučil za půl hodiny jakože v detektoru, když on umí jako všechno. On možná má pravděpodobnost všechno zvládnout, takže možná by to i dal. Ale tam je to spíš jako, jako vtipný, že po čtyřech sériích jsme tam posadili jeho. No. Hmm. Další, co tenkrát ještě neběželo, když jsme tě tady před těma dvěma lety měli, bylo McVrap. Reality show, vlastně se tak můžu nazvat, že internetová reality show, kde uh, se účastníci uh, můžou stát vlastně hvězdama, jako třeba v superstar, který uzná pravděpodobně asi každý. Uh, připravuje to už další řadu. Tak abych to možná spíš nazýval jako talentová show, hmm. která má prvky té reality show. Ale protože okay. je to víc podle mě talentovka, než, než jako reality show, hmm. že nedostáváme tam z těch lidí úplně jako nedostáváme do tak osobních roven, spíš se ukazují pořád, tak tím, že umí repovat. Jo, jo. A no a teďka vlastně běží třetí ročník, který je momentálně největší. Vlastně ten dosah, který to má, jsme nečekali, že to bude mít. Je tam nabitá porota, ve který sedí Rytmus, Smack, Hardrico a vystřídali se tam i další jména jako Gleb, Nobody Lesson a Stein 27. No a teďka samozřejmě už chystáme nebo rozmýšlíme, jak tu čtvrtou sérii udělat, protože už i ta třetí vlastně začala s nějakým procesem nebo s nějakým jako plánováním třeba v září nebo v srpnu toho roku a teprve v lednu se začala točit. Takže on ten jako proces hmm. před tím začátkem je docela náročný. A pak, jakmile se rozjede ten kolostou natáčení, tak to vlastně pokračuje až do června. Takže on to je skoro celoroční aktivita, že se jako schání partneři, komunikou se ty koncepty a tak dále, a pak se to rozjede natáčení, produkce, postprodukce, release, finále. Hmm. A pak je pauzička tři měsíce. Jo, proč já jsem se na to vlastně ptal, protože mi to přijde jako skvělý na internet, vlastně až moc předimenzovaný a i jsem si chtěl vlastně jako o tebe jako dozvědět, kam to ještě může teda posouvat, protože ten, ten progres je tam vidět každou tu sérii a říkal jsem si, jestli nemáte třeba ambice jít s tím do televize. No ta televize je otázka, jako ve výsledku, my jsme měli nějaké jednání s televizí samozřejmě, protože pro ně je to zajímavý obsah a my máme tu cílovku, kterou oni chtějí, ale oni mají cílovku, kterou my nechceme když to tak řeknu hmm. jako jo. zle. Ne, že bych nechtěl celou republiku zasáhnout, ale vím, že ten obsah není pro celou republiku a mnohem hůř my budeme učit náš obsah starší generaci, nežli naopak že vlastně mladou generaci já dotáhnu do televize, když budu chtít. Byly tady toho důkazem i některý shows jako historicky, který dostali ty lidi k televizi. Jako to, že jsem mladý, neznamená, že tu telku nepustím. Spousta lidí doma, ne doma, ne doma nemá samozřejmě, ale neznamená to, že ji jako nebudu sledovat, když pro ně tam bude ten obsah. My ten obsah máme, ale nenašli jsme jako zatím protihodnotu, která by dávala smysl, abychom my ubrali našemu brandu jako The Mac, a vlastně si to sebrali z našich rukou. No. A hlavně potom, jakmile seš, seš v televizi, tak máš jako hrozně moc um, jako limitací vlastně a cenzury mm. a všeho možného. Prostý slova. No, což i teďka vlastně ten YouTube jako je tak uh, přísný, že mm. už tam ani nemůžeme být prostý a YouTube je plný cenzury, bohužel. Takže vlastně necenzurovaná verze jenom na tom Hero Hero. Ale furt je to podle mě víc uvolněný, než kdybychom šli do telky. No. Hlavně no. už máš potom nějakou stopáž, kterou musíš trefit jedno s druhým. Tak, no. Ale uvidíme, jako neříkám no. ne, jako ne, nikdy neříkám nikdy. Uh, je možné, že se domluvíme, je možný, že vymyslíme koncept, který bude dávat smysl. Je otázka, vám to mám chtít posunout. No. Tak teďka jsme narazili na nějaký jako pík a budeme hledat nový. Uvidíme, jaký bude. Takže nemáte zatím nic, co byste chtěli přidat do té další série jako nastavbu? To máme. Máme jako Můžeš kam to, zhradit, to posouvat. Co to bude? No spíš si myslím, že to bude po té produkční stránce, ať už jako tím kamera a, a technika a podobně, anebo naopak třeba jako nějaká, nějaký stage design. Tam mm -hmm. jsou, tam je pořád prostor, jak to posouvat podle mě. Um, ale zatím jsme se do toho nedostali, zatím se plně věnujeme ty aktuální sérii, protože ona se pořád točí. Ona to není celý přetočený. My vlastně momentálně online je top 20. A my máme top pětku. Takže my jsme jako hmm. o tolik napřed, ale pořád s nimi točíme. Pokud si nemýlím, hlavní výhra je 500 000 korun, který získá ten, kdo bude mít ten největší talent. Mm -hmm. Kdyby si byl face-to-face to face k tomu výherci, který to získá, a on se tě zeptal na no to. Jak má vlastně s těma s tím půl milionem naložit, aby mu to nejlíp nastartoval kariéru, co bys mu mm -hmm. poradil? Dobrá otázka. Um, nemyslím si, že je jako jeden směr kudy jít, ale spíše jako spousta chyb, které ty lidi udělají, a to je, že si třeba dohnedka stavět nějaký mega studio a utopí v tom hrozně mm -hmm. moc peněz. Ty vlastně v určitý moment, kdy máš ještě tu jako vizibilitu, tak ty studia s tebou třeba chtějí spolupracovat, takže ty vlastně to by stačí mít doma mikrofon, počítač, zvukovku a nahrávat si demíčka a trénovat a vlastně ve studiu nějakým profi nahrávat ty nahrávky a EAPčka a Alba cokoliv pak spousta lidí by to utopila v klipu, který vlastně v dnešní době už úplně jako smysl nedávají. O tom už jsem mluvil spoustu krát, že vlastně tím, jak nastoupil TikTok, Instagram a mají tam vlastně brutální, jako brutální zásah tyhle ty kratší, kratší formáty, tak vlastně místo toho, aby dali 100 000 do videoklipu, tak můžou dát 100 000 do desítek a desítek videí, kterým budou publikovat tu novou hudbu na těch sítích, takže to bych jim poradil. A určitě i do nějakého jako nějaký vizáže do image, o, užít si trochu ty peníze možná, aby se jako odměnili a hlavně, aby si nechali nějakou rezervu, aby vlastně měli trochu klid. Zároveň spousta lidí je takových, že jakmile by vyhráli, tak okamžitě od, odejdou z práce. Jo, to, to jako se stalo historicky a vlastně Moc tomu nerozumím, jo, že co to je jako za, za move. Jako pokud ta výhra není 500 milionů, no, tak bych to asi taky neudělal. Je, to, je to nebezpečný, no, vlastně, že očekáváš, že ty koncerty a všem ti začnou vydělávat, no. ale to se jako, to není tak jednoduché. Ta, ta výhra samozřejmě je super, um, ty, ty, interpreti budou mít velký zásah, už teďka vlastně ta top 20, někteří z nich mají jako super, super čísla, a už jim to může i něco vydělat, ale stále ta práce teprve bude před tím výhercem. On vyhraje, dostane peníze, dostane nějaké prostě možnosti, ale to budou roky a roky, než on vlastně jako se etabuluje na té scéně, podle mě i tak. No a jak to dopadlo z vítězí minulých sérií? Z té první série to dopadlo podle mě super, to vlastně Maisy nadále jako perforuje, dělá vlastně Alba, má koncerty, tak nějak prostě pořád, pořád maká. Přijde mi, že už se jako vymanil z toho vnímání, že je z repu. Samozřejmě spousta lidí, to se jako nezapomene tím, že ještě první. Je, je to tam pořád, jako jak předtím byla superstar, tak teďka to lidi mají takhle s tím spojený, že to je jako z nějaký vlastně ty talentový soutěže. Určitě. si to nevybudoval třeba z té ulice, jak se říká takhle. Jako jo, ale zároveň on je takový salámista, jako tím přednesem a vším, že on se z toho vymaní docela dobře, podle mě. Jo, že to jako teďka s tobou pamatovat, protože ten rep pořád funguje. Jak mluví, my bychom dali pauzu, tak lidi si to vlastně zapomenou. On vydá třeba hit a spojí to s tím hitem. Že zároveň jako není zas tak poslouchaný, aby celá republika myslela na to, že je z repu. Takže on se z toho podle mě dostane. Takže myslím si, že první ročník super, druhý ročník tam se to bohužel úplně jako nevydařilo. Tam jsme si moc nerozuměli asi po více do stránkách. Um, Došlo tam k nějakým nárazům, který úplně jako nechce asi rozebírat, protože když tady není v místnosti s náma, tak to asi není úplně OK, abych já tady dával nějaký úhel, svůj úhel pohledu, to by nebylo úplně fér. Ale ty jsi se tomu nějak vyjadřoval veřejně, ne? No, dal jsem k tomu nějaký storíčko, potom co on vlastně dal nějaký rýlsko svoje, a... Tak jenom řekni, jak to dopadlo, jestli se natočil ten klip, co měl mít ten výherní nebo nakonec se natočil? Jo, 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 to se tam ten klip to jako zbrzdil, protože on spolehal na to, že s tím klipem teprve to všechno začne, ale ten klip jako nikdy nebyl přislíben, že bude hnedka po výhře, my jsme chtěli udělat prostě dobrý klip, ať má jako push nějaký další ze strany Megu a všeho, takže tam vlastně se to muselo to natáčet někdy, jako posunout klip počasí, byl tam nějaký takovýhle prostě jako, problémy a vlastně nad Češ jako reagoval, že to je jako v pohodě, že tak to bylo jako posunem. No a druhý den vypustil, nebo snad ještě ten den večer vypustil nějaké jako vyjádření, které s tím úplně prvním názorem nesouznělo. A řekl jsme, ale v pohodě, no tak já to dělat nebudu, protože pro mě to bylo, pro mě osobně to bylo za nějakou hranou toho, co jako jsem ochotný zkousnout v rámci nějaké spolupráce a zadal jsem to zkrátka někomu jinému z naší produkce, kdo to s ním udělal, aby on nepřišel o tu výhru, já zase mu nechtěl jako říct, no tak zdar, žádný klip nebude. My jsme splnili, co jsme slíbili a to je podle mě jako, já si vždycky stojím za tím, co řeknu, takže prostě jsme mu to dodali, to, co si zasloužil hmm. jako, za, tu výhru. A byl jeden z nich ten případek si zmiňoval, že opustil práci ve chvíli, kdy vyhrál a šel touhletou cestou? To byl ten druhý výherce, to se stalo. <laughs> a funguje to nějak? Jako... A je, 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 myslím, nevím, upřímně ho nesleduju, nevím, jaký teďka vlastně dělá kroky, tam jsme se prostě rozešli úplně, je to v neutrálu, jako není tam žádná zášť, potkali jsme se někde úplně jako v pohodě, není tam jako něco, že, bych, že, bychom na sebe výjížděli někde to vůbec. A nevím, jako myslím si, že nějak o něm neslyším, takže z mého úhlu pohledu asi moc ne, ale přeju mu, ať se mu daří, jako to, že jsme se tam nepohodli nebo že jsme si nerozuměli lidsky, neznamená, že on nemůže být dobrý interpret, jako hmm. jenom prostě tam byly nějaký nárazy, které jsou jako ještě v této branži docela běžný, jo, že prostě repeři jsou náročná, Sebranka. <laughs> to, že vy to dokážete posunout ještě dál, to se nebojím, ale nebojí se trošku toho, že vám dojdou ty talenty, ty talenty na, na, v té repové jako komunitě, protože to byla předtím taky superstar, když to byl každý ročník, mm -hmm. tak mi přišlo, že ta úroveň trošku klesala, protože prostě nejsme tak velký stát a do čtvrtého ročníku, když je za čtyři roky, už prostě nebylo, kdo se vlastně přihlásí. No. Tak ten první ročník, já už si nevím kolik tam bylo lidí, jestli 500 nebo 700 ale tenhle ten druhý má 1100, takže vlastně to jako narostlo skoro dvojnásobek, i kdyby bylo těch 700, tak jako skoro. A uvidíme, myslím si, že pokud tam bude zajímavá výhra, tak se přihlásí zase další. Že už vlastně v ten moment jako přesvědčíš ty lidi, kteří říkají, že ty peníze, že nepůjdu, ale jak má tam na ně vyskočí fakt nějaká zajímavá částka, tak to jako hecnou. A hlavně myslím si, že i po tomhle ročníku, který naopak trochu víc ještě ukázal, že je to na úrovni, že už to není jenom nějaký hmm. jako projekt z YouTube, ale že už to prostě je show, tak si řeknu, OK, to už jako může být zajímavý, že už to je prostě na nějakém jako levelu. No. Kdo tebe osobně nejvíc baví z tohohle ročníku? Já se snažím jako nikoho vlastně si nevybírat, nedělat nějaký predikce a už vůbec ne veřejně, abych jako dělal hmm. lidem nějaký názor to vůbec. Takže myslím si, že je super, že jsou fakt různorodý. A ty v tom nemáš žádný slovo, v tom výběru, že jo? To je na, na porotě. No? Je to na porotě, samozřejmě, oni se zeptají, hmm. jakože se tam o tom raději, tak se zeptají mě, ale já to nechávám primárně na nich a nakonec, hele, na konci dne stejně rozhodnou vždycky jenom lidi. Jakože vlastně my to taky máme postavený, že hlasují lidi, ale obecně, pokud by nějaká odborná porota vyhrála, vybrala jednoho vítěze, tak to neznamená, že tady odborná, odborný náhled na věc může vybrat někoho, koho ty lidi budou chtít poslouchat. Hmm. Takže my vlastně musíme nechat rozhodnout lidi, kdo se jim bude líbit, kdo je bude bavit. A vlastně. Samozřejmě je dobrý jako mít na to nějaký dohled asi nebo jako koukat, ale spíš tomu dávám volnou ruku, co by to bylo přirozený. A jak funguje ta preselekce? Vlastně přihlásí se, říkal jsi, že přes tisíc lidí, mm -hmm. tak a do toho vysílání pak se asi nedostane všech tisíc, jo? Určitě ne. Tam vlastně v rámci toho výběru je nějaká jako Menší komise, která vyhodnocuje to, ve který jsem třeba i já právě nebo Pedro a další. A jako vyhodnocujeme vlastně děláme takovou, jak to říct, takovou čistku. Jo? Že to je, že vybíráš fakt ty úplně nejlepší, ale zároveň vybíráš ty úplně nejhorší s celou přímě. Hmm. Jo. Prostě musíš, je to show, je to YouTube musí show, to Musíš prostě přesně tak o, vybrat to nejlepší, to nejhorší. Aby zároveň tam nebyly jenom ty nejlepší, protože by to byla nuda ty potřebuješ to vyplnit něčím, že vlastně tě to jako rozhodí, že jak tam někdo může jít s tímhle. A nebo prostě někdo může být jenom bizarní, to neznamená, že je špatný. To znamená to, že prostě má nějaký jako zajímavý přednes, který prostě bude jako tak abstraktní, že ten člověk prostě si řekne what. A i takový třeba postoupili. Že na nás to bylo, jako jsme si říkali, wow, tak tohle je jako slušný extrém, ale vlastně nakonec postoupil. Takže Um, je to takovýhle výběr. Samozřejmě spousta lidí z těch jako tisíce je potom ublížených, protože byli vlastně někde v tom středu, což znamená, že nebyli špatný. To znamená, že prostě nebyli ani nejlepší, ani nejhorší, ani kde prostě v tom středu tam zůstali. A ublížený jako komentáře a zprávy nám chodily poměrně dlouho, takže jako já to chápu, ale hold jako je potřeba se víc snažit. No, asi. Hmm. U těch uh, světových talentových soutěží, myslím, že to bylo jako ten britský talent, kde Simon Cowell byl v té porotě, tak to bylo tak, že si během toho zaslouval nějaký právě ty soutěžící, ať už vlastně bez ohledu na jejich výsledek, že pak je nějak zastupoval a zprostředkoval jim vlastně nějakou další kariéru. Myslím, že to byly, že jo, ty uh, One Direction. Jo, ty tam byly. Ty, ty to byly hmm. a možná ještě asi někdo jiný v soutěži krásy Miss to taky tak je, že vlastně ty holky se upíšou smluvně k nějakým takovým jako dalším budoucím krokům. Máte to vy taky, že ten člověk, když vyhraje, že máte s ním nějakou smlouvu, že ho budete zastupovat nebo mu budete dělat nějaké věci, respektive on musí dělat nějaké kroky pro vás? On nemusí dělat v podstatě nic. Nemáme to tak striktní, jako to mají právě tyhle ty už jako větší shows, který ho vloženě podle mě až trochu zotročí, že nemůže udělat tohle, musí dělat hmm. přímo striktně tohle, musí vydat album do té doby. Jo, my to máme vyloženě udělaný, takže chceme jako spolupracovat. Chceme táhnout za jeden pro vás, chceme to dělat velký, chceme mu pomoct, aby rostl a my rostli s ním vlastně. Takže tak to máme postavený a držíme se jako tenhle směr. kolik vás vyjde přibližně jeden díl? Pfu, to asi neexistuje na ceně jednoho dílu, protože Přibližně tak je tam štáb, no, ta porota, některý. že jo taky musí stát. No a právě, jakože vlastně máš nějaký náklady, který uh, se započítají do toho celku. Hmm. A pak máš epizodu, která může stát pár desítek tisíc, a pak máš epizodu, která může stát pár stovek tisíc. Takže je. vlastně jako celkově ten balíček jako vychází na miliony jako hmm. ten náklad na tu celou jsou miliony, ale ani já ještě nevím, kolik to bude stát, protože furt se to točí hmm. a furt vlastně ten rozpočet jako doplňujeme o nový nápady. Je my se vlastně můžeme jako jednoho dne probudit a říct si, tak tam uděláme ještě tohle, to bude super. A nejenom to zroste o 100 tisíc. Jo, že takhle to vlastně skáče pořád, takže až budu, až budu vědět, tak to rád někde třeba jako oznámím, hmm. nakolik se to vlastně vyšplhalo. Takže ta bude to hodně. Jednotky milionů. Ano, ano, hmm. určitě, to určitě. A to je asi i díky tomu partnerství s Airbank. Určitě, jako díky vlastně všem partnerstvím, my tam máme, máme tam Airbank jako generálního partnera, máme tam KFCčko a máme tam Tiger a vlastně tyhle ty tři partneři nám umožnili to udělat takhle velký, takže jako za to děkujeme samozřejmě a díky tomu to prostě vlastně může i celkově ta, ta kultura, jako kultura v tomhle ohledu růst dál, no. Zasahují do toho nějak třeba Airbank, že by tam chtěli, aby tam byla ta zelená barva nebo něco? něco takového? To byla naše iniciativa. My hmm. jsme o, vlastně to chtěli, my jsme byli předtím modrý, ten druhý ročník byl mod, taky tmavě modrý. teďka jsme říkali, tak pojďme hledat nějakou novou barvu a říkám, hele, jako mohla by být dobrá vlastně taková jedovatě zelená nebo nějaká jako botega veneta zelená, jen hmm. něco takového vlastně začali jsme řešit to partnerství s Airbank, tak jsme řekli, že hele, ta zelená vlastně dává smysl, jim se to bude líbit. Jo, takže jsme to jako součástí toho celého balíčku takhle vymysleli, že to je jako obrandovaný, je tou barvou. Ale jinak do toho vlastně nekecajme, si všechny podmínky řekneme předem, že kde budou loga, kde budou product placementy, kde bude zmínka, jaká bude mechanika soutěže, která je teďka mimochodem jiná, teďka vlastně ty soutěžící mají svoje konta, ze kterých oni vlastně můžou jako investovat do těch různých vychytávek BMT celé soutěže, abychom si oskoušeli jejich jako smýšlení nad tou kariérou a celkově nad tím, jak prostě umět hospodařit a zároveň ukázali tomu divákovi, že ten hudební biznis není jen o tom, že jdu ráno nahrát skladbu a jdu na koncert, ale vlastně, že se musí dělat kroky k tomu, aby vůbec mohli dělat ty věci, jakože něco zaplatit a tak dále, kdy prostě v realitě to je jako drhá věc. A no každopádně, jakmile jsme stanovali tyhle podmínky s partnerama, tak vlastně vůbec do toho nějak nezasahují. No je tam nějaká důvěra, samozřejmě dohlížejí, že se plní, co jsme slíbili, ale jinak je tam, je tam jako podle mě docela fajn důvěra mezi náma a i s Airbank vlastně spolupracujeme ve vícero projektech, nejenom ve Vrepu, ale teďka vlastně Nikos je tváří jako hmm. toho online, té online komunikace, naše produkce tu komunikaci celou vlastně jako vytváří nebo dělá, jako vizualizuje ty reklamy, vytváří hmm. obsah, takže jo, jo, tak. Když je to jaké propojený s Airbank, tak řešili oni nějak tu kauzu, jak měl Nikos Kerry, Jo, tak bylo tam, bylo tam nějaký samozřejmě jako, myslím si, že to taky muselo zasáhnout, protože se to týkalo peněz, takže jako samozřejmě nějaké otázníky tam vznikly. A on tváří teďka Airbank a teďka vlastně byly tady ty obvinění, že se tam všechno bylo. Já jsem to tolik nesledoval, že si nechával platit za věci a takhle. No, jako bylo tam přesně tak, bylo tam nějaký takovýhle nejasnosti. Já jsem to video taky celý neviděl upřímně, nějak mě to jako nezajímalo. A, a vlastně Myslím si, že si k tomu postavili dobře, že vlastně si to nechali jako vysvětlit, nějak si vlastně to celé jako nechalo jako ověřit, ale vlastně v pohodě. No jako nebylo tam nic nějaký jako vložení jako jednání nad tím, Je že, to, vlastně, že by tam jako nějaký byl asi zásah, to si nemyslím, ale určitě to, určitě to asi bylo jako téma. Nebylo to, že příští měsíc bude nová tvář Airbank. <laughs> ne, to to vůbec, to vůbec. To jako by bylo. Jako, to by bylo hodně radikální a to, to si myslím, že to by, bylo. by bylo hlavně zbytečný. Jako tady jedním videem, kde něco se řekne, hlavně se vytáhne taková vestra prostě mezi jako partnery, tak my myslím partnery jako Nikos jako a Kerry, tak vůbec se podle mě neměla tahat ven. A bylo to mělo mezi nima a hele. Nebudu to komentovat radši, hmm. ještě bych se naštval. <laughs> <laughs> na druhou stranu na tom to máte postavený, že i v, tom, v těch párových uh, dotazech, že? když je tam křížuje výslech v rámci uh, detektoru lži, Hmm, ale říká, že, jako, že, že, se to jako nemá vytáhávat, vytahávat, Víš? to je pravda. No, že se to, to nemá může to obhájí, tako, jo, tam, když to pravdano, ta někoho sám z pokojíčku, tak je to horší podle mě. Pak ten člověk přesně nemá možnost se bránit, respektive má, ale zase u sebe na svých sociálních sítích, kde má zase no. svoje publikum. A teď vlastně jako nejlepší obrana je se nevyjadřovat obecně. Na sociálních sítích mi přijde. Hmm. Je, takže jo? to vlastně je lepší mlčet, nechat to bý, protože je to jako... to jsou nějaké kauzičky. politické volby. Teď to viděl nejvíc Atila který se k tomu vyjádřil a tři sponzoři pryč. Jako kdyby ty lidi podle mě sledovali, jak to dělá třeba Leoš tak by si ušetřili hodně jak, jak, to myslíš? To no tak Leoš se k tomu nevyjadřuje. Jakože apoliticky. A to no, je, jak, a mě, že... prostě no, jako to, v rámci jeho kariéry si myslím, že to je nejlepší rozhodnutí. Mm, to určitě no. no samozřejmě jako je to každý věc, může se vyjádřit, jako podpořit koho chce, ale vzhledem k tomu, když jsem pak viděl, jak to Atila řešil, tak asi by zpětně to udělal jinak. No. No asi určitě. No. My jsme tam bohužel, jak jsme měli na tom detektoru, jak jsme to točili vlastně jo, před tím, než se to celý tak jako propálilo. Hmm. Takže kdybych věděl, jak moc to celý nabere obrátky, tak se ho tam ještě víc zeptáme, ale bohužel nebyla to možnost No, no my jsme ho tak měli už potom a bylo to pro ně hodně emotivní mm. téma. Mm. Takže no. No my jsme ho tak měli, že když jeden partner od něj odešel a potom nás někdo další, protože mm. se to začalo rozpitávat mm. víc a víc. Jo. No. Prostě ono. No. Když si no. tomu chceš se obhájit, ale vlastně tím tomu ještě uškodíš víc. No. A koho dalšího jste tam zvažovali ještě doporoty nebo koho jste oslovovali? Hele, Zvážili jsme podle mě celou repovou scénu hmm. za tu dobu, co jsme to řešili. Fakt tam zaznělo spousta men. ale ty to musíš složit politicky správně, aby vlastně si měli rádi lidi v rámci možností. A zároveň, aby ten náš koncept dával smysl, protože my tam máme obsazený vlastně všechny generace repu tam je jako ten OG Patrick, je tam prostě Ačkový interpret, teďka momentálně aktuální, poslouchaný smek. A pak je tam prostě mladá krev, taky jako samozřejmě velice jako teďka hodně poslouchaný, taky hard Rico. A teď vlastně musíš naplnit tyhle ty tři skupinky, no, což není úplně jednoduchý, protože ta scéna tady je na to, jak jsme malí, jak je velká, ale ty vztahy jsou takový hodně jako na, ost, na ostrý celá no, docela no, občas. No. Takže nebylo to úplně sranda to složit, ale tak povedlo se no. A co nějaká slečna v porotě? No to je právě, to jsme chtěli. To byl náš, to byl náš záměr, mít tam prostě holčičí zastoupení, ale to tady není vůbec nikdo. Ale X jste tam nikdo? měli v té velké skupině no, potom? No to jsme tam tak nějak to, no. to... Co Charlotte ta nechtěla, jo? nebo nebyla vodná? A, jako do toho konceptu se nám to nehodilo úplně. Mm. Jo, že, jako Charlotte máme rádi, ale myslím si, že už jako by víc je jako interpretka než raperka, hodně influencerka a vlastně by do té jako hlavní poroty mohla spíš, jo. že by jí ty lidi jako nevzali a já zase nechci, aby tam někomu potom nadávali jako v komentářích, že co tam dělá tenhle člověk. Jo, já si myslím, že Čala tam mohla být třeba v té větší porotě klidně. Jo, hmm. ale v té hlavní trojce si myslím, že by to ty lidi jako nepobrali úplně. No. Okay. No tak Charlotte nás přivádí, I já jsem, já jsem si na ní vzpomněl, protože jsem koukal na videoreport z derby, z prvního ročníku, mm -hmm. který jste měli. Yes. Pro mě velká otázka. Všude jsem vlastně viděl v těch oficiálních výstupech, že se říkalo DRC derby. Mm. A já jsem si celou dobu myslel, že to je jako drc derby. Jako, no to je že... právě to krásný na tom. No ale nikde jsem to vlastně jako na tom neslyšel oficiálně. A já jsem si říkal, jasně, drc derby, nejlepší název prostě. Drc než do sebe, že jo, demolition derby. A pak všude právě bylo DRC, organizace DRC a já. Počkej, počkej, Jako říkám, a kde je ten drc teda? Takže je tam obojí. Je to DRC zkrátka. No. Je to zkrátka pro Demolition Race Company. Takže jasně? proto jako se říká DRC, někdo říká DRC, jo, ale jako furt je tam to drc. Takže vlastně, i kdyby tam byl nějaký přesah v budoucnu do zahraničí, nebo by se ta licence třeba prodávala k jako do jiných států, tak vlastně pořád to oni budou říkat jako DRC, ale bude tam to český drc, takže to bylo jenom taková jako hezká věc za nás. No, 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 že prostě to mohlo takhle, takhle být. Takže je to, je to DRC, je to drc, je to DRC, je to co Takže můžu říkat drc, drc, Říkej si, co chceš, to v Dobře, jsem, se podívat, jsem spokojený, jsem spokojený. Na Nebyli jsme. nebyli jsme, ale teďka, Pojede i Rytmus, myslím si, mm -hmm. že bude sranda. Mm. Což mě překvapilo, on má pozor, mm. jako, on má 14.9. O2 Arena a 7.9. jde do Drc Derby. Jako. No musí dorazit, musíš mu zavolat dostatečně předtím, no, aby se to nestalo jako jasi, námek no. v <laughs> To je potřeba, ale má to v kalendáři, takže doufám, že Patrik dorazí za náma se podívat. Ale no, to, to rádi přijde. Je to crazy, že si to jako lajzne, že jako týden no před jo. autůčkem jdeš do demoličního derby no to jo. <laughs> zábudit v autech. Hmm. První ročník jsme nebyli, protože jsme byli na Red Bull kárách. to se, Jasně. to se trochu křížilo. To se křížilo, to bylo blbý, no. to byla škoda. To, to byla škoda, že se to takhle křížilo, ale Nikos to zvládnul i s Koťákem, že oběd všechno. Yes. A, ale určitě, pokud budeme moc, tak se rádi předem podívat. Určitě, dám hmm. stupenky a vidíme se na dráze. To, se, <laughs> no to, jo. Což nás přivádí k tomu, kde to bude, protože první ročník byl, byl, pod Bezdězem. Přesně tak. A já jsem slyšel nějaký zvěsti o tom, že město má ten okruh nějak rušit, že se tam má za nějakou dobu něco začít stavět. Tak jsem si právě říkal, jak moc bude náročný sehnat nějaký nový prostor na takovou akci. No nějaké zvěstí jsou. Um... Nicméně ten další ročník, druhý ročník proběhne taky v Běle pod Bezjezem, v Adventurelandu, takže to se uvidíme na stejném místě. Jenom očekáváme větší návštěvnost, takže tam bude víc tribun, protože jako ten areál bude upravenější pro, pro, to množství lidí. A bude to i velkolepější tenhle rok vlastně těma závodníkama, že přesně pojede i, i Rytmus, pojede prostě vládě a jako fakt velký, velký tvůrci tam pojedou a hledit, co sleduje spousta lidí, takže předpokládám, že tam bude narvaný. Už má vládě papíry? No? Má? To jsem zjistil, že nemá. No. Nemá. A tak jako na okruhu je nemusí mít, no. jasně? No, a my tam. Ale máme říkám okruhu, si, jestli který, umí to, vůbec. Jako to, jako to umí. To mě překvapilo, že umí, že z těch, že my se všema vlastně natáčíme nějaký jako videa který teďka stříháme, bude taková jako krátká série, ve které vždycky ty jezdci budou vlastně ve trojicích a budou spolu závodit na té na tý dráze. A máme tam pro ně různé disciplíny, jako zábavný, že nevím, někde mají, že jdou jako na čas, někde mají, že po nich ještě střídíme paintballkama, někde mají, že do sebe musí vyloženě se jako zničit. Hmm. Takže to jako se jsme natáčeli, děláme z toho takový pořad, který bude promovat ten event. No a překvapilo mě, že tam docela se s tím poradil dobře, to, že nemá papíry. On měl auto, který měl dlouho v garáži, že jo? No. No, bez papíru. Je to, no? je to, je to, zabiják, no. to no. mě taky tenkrát překvapilo, no. Nám říkal, kluci, mám nový auto, koupil jsem si sedmičkého bavráka a my, je, super. A, no a zatím do něj chodím jenom poslouchat hudbu, protože nemám papíry. Hmm. No. Tak je jo. takový, je takový tak potom, co k tomu, to co k tomu říct, no. no. Ale tak jako, ale, ať si dělá, co chce. Koho dál tam budete mít? Rytmus, Vláďa? Rytmus, Vláďa, pojede Lišák, pojede Kundosaki, pojede mm, samozřejmě Nikos, pojedou i další lidi z DMACC, pojede vlastně RM, takže Kuba, Marty, vítěz minulého ročníku uh, Lukas Black, um, je to těžký se pamatovat z hlavy, uh, Richard Zelinka, pojede Refu. Dorian a dál se nespomenu. Ale celkem bude asi 25 závodníků, takže hmm. bude sranda. Tak jaký budou pravidla? Pravidla budou takový, že se musí samozřejmě zdemolovat a, a hlavně si to jako užít. A je tam pár takových restrikcí, na které si musí dávat pozor. Nesmí to, nesmí to, čelně poslat do někoho, jako narazit čelně, to je zakázané. Nesmí narazit do dveří řidiče, to jsou jako věci, na které je potřeba si dávat pozor. Takže když do sebe budou bourat, tak z té druhé strany, a nebo třeba zezadu, nebo takhle, ale vlastně jako kvůli nějaké bezpečnosti je potřeba nad tím držet nějaký jako dohled. A a tak, vlastně jinak moc pravidel tam není. To no já si je, říkám, je... jak je tam řešená nějak bezpečnost. Předpokládám, že rámy do aut nedáváte. Ne, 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 je to vlastně ty auta jsou vysklený, jsou jako vystužený nějakýma pásama, teďka budou mít ještě ty nůžkáče, jakože budou mít vlastně dvojitý pásy přes sebe, Uh, mají helmy, kombinázy, ale jinak tam jako nic není samozřejmě. Je to, ne je to nebezpečný, no, je to adrenalinový no. sport, řekněme. Pokud já vím, tak u normálních, klasických, takových těch amerických demolition derby většinou bývá ten rám, ne? V ale autě. tam bůhrají čelně. Tam jako do sebe jedou prostě jo. jako v aréně. A my to máme teďka momentálně jako závod, je to race, mm -hmm. takže oni vlastně jedou okruh, ve kterém se předhánějí a jako drcají do sebe, ale vlastně to není tak masakr jako v Americe. Um, to samozřejmě bych tam toho rytmu se asi nepustil, když má od týden později no. to autučko, ale v moment, kdy to změníme koncept a půjde to třeba, třeba do ty autu arény, to by bylo jako super, kdyby to, by to bylo v autučku, no. tak tam už musíš být v aréně, že? A to už prostě jedeš jako Demolici, prostě čistě demolice no. aut. A to už je nebezpečné. No. Tam, tam už je to o jascích a ne no. asi možná celebritách, celebritách. protože. Tak možná budou tak natrénovaný po druhém ročníku, že to zvládnou. <laughs> Já si pamatuju, úplně první video že od Jackes v tom jejich filmu, kdy oni si půjčili z auto a pak ho vzali na to demolition derby. Přesně, že to tam jako vystužovali a takhle. Mm. že to bylo mm. jako nebezpečný, no. no. Jo, tak samozřejmě by si museli udělat nějaký kroky k tomu, aby to bylo jako podchycenější, ale pro tenhle koncept, co teď máme momentálně, tak to máme tímhle způsobem. Hmm. No jako já, kdybych tam byl jako jezdec, tak to mám určitě respekt a určitě bych se bál víc jako pořadatel, protože Hele, já jsem... Ty lidi nejsou profíci, že může se tam stát cokoliv. A přesně jak říkáš, za týden nebo za jak dlouho pak má rytmus koncert, tak si na to nějak pojištěný? Dá se takováhle akce vůbec pojistit? Jo, jsme pojištěný. Je tam, je to, jako moc na to netvářili, ale pojistili nás. A Všechno jde, všechno jde po ve výsledku, jo. Ale samozřejmě, jako, když to začalo, tak jsem tam tak stál. Jako měl jsem se vřenou hmm. trošku, no, protože, jako říkáš, se, co se stane, teď někdo si převrátí, někdo to jen ještě pošle, co, může se stát fakt cokoliv. A samozřejmě to padá jako na naší hlavu, mě a, a dalších organizátorů, kteří tam jsou, jako se mnou. Ale naštěstí minulý rok, ačkoliv to někdo hodil tuším na bok nebo dokonce možná na střechu, tak vlastně nikomu se nic nestalo. Všechno bylo v pořádku a věřím, že to takhle bude i tenhle rok. Vlastně jenom na těch nácičných v těch, v těch, epizodách, které budou vycházet, tak tam se někdo převrátil asi třikrát. Takže on to jako... Je to snadný. Je to, je to snadný poměrně, jak někdo najde nějaký hrbol a do toho to někdo, ještě někdo narazí, hmm. tak vlastně už je otočka jasná. A jako v pohodě, no, naštěstí. A jak hodnotíš ten první ročník? Byl tam nějaký vyložený, že se něco nepovedlo? Hele, podle mě to bylo skvělý. Byly tam nějaký prostoje, protože my jsme vlastně jako nikdy neorganizovali takový velký event a naštěstí jsme tam měli za sebou event support, který nám s tím dost pomohli, jako s přípravou celého eventu, měl tam spousta lidí, která nám s tím jako pomáhala dál a Ošahali jsme si na tom spoustu věcí, zjistili jsme, že na spoustu věcí nemusíme dávat takový třeba důraz na spoustu věcí, zase naopak musíme. A Určitě věřím, že jako bylo otrav, otravný pro lidi vlastně čekat tu frontu těch aut, aby se dostali na to parkovací místo. Ten jako, to je vlastně jako nemoc každý velký akce, kam, jde, prostě kam jdou, lidi v autech, že jo? Takže na tom musíme zapracovat. A jinak jako z mýho úhlu pohledu byla chyba, že jsem toho nechal tolik na sobě, že jsem vlastně si tam vzal jako i moderování nějakých jako tolků, Moment, když jsi jedna z mála zpovědných osob toho areálu, tak je to samozřejmě jako blbý, protože hmm. lidi se ti potřebují něco zeptat, něco se děje, teď tam co se stalo vzadu a tak. Takže to jako do budoucna víc máme podchycený už, ale jinak vlastně to dopadlo skvěle. Bylo tam nějakých 2300 lidí, což na první ročník hmm. za Prahou jako super. Um, všichni si dorazili, všichni si to užili, jako dostali jsme extrémně moc pozitivních feedbacků, snad jenom jeden disk, že nám někdo napsal jako komentář, že tam nebyla voda, aby si dítě mohlo umýt ruce, že ta, ta, ta voda, tam jako byla, jenom někdo se moc nedíval kolem sebe, <laughs> takže jinak vlastně to jako dopadlo super. A dobrý, no, hodnotím to kladně. Jako, samozřejmě jsme na to zkoušeli spoustu věcí a o to lepší to bude zase v září teďka. Hmm? Předpokládám, že to datum, jak bylo stejný s Karama, tak to byla náhoda. Jo, to nebyla nějaká asi konkurence. To... My jsme to oba už vlastně, obě strany jsme to zabukovali v dost podobném období a nechali jsme to dlouho pod pokličkou. Jo. A pak jsme s tím vlastně vyšli, oni s tím vyšli, nebo oni nám vlastně, teď nevím, jestli oni, nebo my jsme byli první s tím oznamem to je ale víceméně jedno. Ale měli jsme schůzku, kde jsme si to řekli a zjistili jsme, že to je stejný termín. A říkám, ne, ještě podobná tématika, Právě. že jo, influenceři v autech, hmm. ne, jako, že v jiných autech no, a dost lidi. To žijit, no, no, no. <laughs> no, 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 že vlastně tam to byla fakt škoda, no, že myslím si, že nám to i dost ubralo tehdy, protože tam to bylo zadarmo a vlastně tam bylo asi 10 tisíc lidí nebo mm. kolik, mm. jestli si dobře pamatuju. Bylo to v Praze? A věřím, je? že kdyby přesně, kdyby vlastně v té Praze se tahle věc nedělá, tak spousta lidí ještě dorazí jo. tam, takže třeba o tisícovku, klidně o 15 lidí by tam mohlo být víc. Mm. Ale jestli řekli, že vlastně je to zadarmo a jsou tam ty tváře taky, tak půjdu tam, víš co? Jo. A hledali jste i nějaký místo v Praze? Hledali jsme všude možně a nejsou. Já si jako, říkám, že to je asi těžký, jak byste to no. možná v té Praze udělali. Je to těžký, jako ten Adventureland je v tomhle dokonalý, protože tam máš o, zkrátka tu dráhu, na který se jede, kde si můžeš v klidu postavit tu tribuny, má, máš tam jako velký prostor, kam můžeš postavit food court, protože my tam vždycky stavíme samozřejmě i nějaký jako stage, jídlo, nějaký bary a podobně, že to je vlastně ten, ta událost je vlastně jako komplexní festiák jednodenní. Že tam jako přijedeš, máš tam takovou tu zábavu i mimo ty, ty jízdy, mm. máš tam i možnost vlastně si užít jako ty jako návštěvník spoustu věcí, že vlastně minulý rok tam byl offroad jezdec, který s tebou projel vlastně jako nějaký terén, byl tam profík v buggy racingu, takže jsme opravdu tu dráhu jako v kudle úplně. Hmm. Nebo jsme tam měli helikoptéru, takže ty lidi jako mohli zasoutěžit nějaký průlet nad tím areálem. Jako fakt jsme tam dali záležit na tom, aby ten člověk, když tam přijede, tak aby se to užil. Takže mohl se tam i podívat na ty závodní auta těch celebrit, který si oni sami upravovali. Tam bylo jako parkoviště, kde byly vystavený, tak tam jsou to lidi fotili, šli se na to podívat. A vlastně takhle jsme to jako celý zamýšleli, pak vlastně jakmile skončila událost, tak byla i afterparty. no, takže, takže nevím, proč teďka, jaká byla otázka, jsem se to trochu zamotal, ale bylo to plný, určitě bylo tam jako spousta zážitků z toho dne. Ten, ten prostor, že jo, jsme řešili. Prostor, jo. Mě napadla, komplexní, no, mě napadla chuchle, samozřejmě nevím, jak by se tvářili na to, že jim tam no. zvoráte koníkům jejich dráhu, ale ta by odpovídala, že jo, to bahno vlastně nějaký, nebo nějaká ta hlína zvoraná, hmm. tak to by si o to vyloženě říkal. Tribuna je tam obrovská, prostor v, pro food court taky. To určitě, ale no, tam se fakt jako zdemoluje i ten, i ten. areál prostě, no, jo. si myslím. Jako, Těžko říct. Těžko říct, schuchla nás nenapadla, um, ale že už na tom vlastně tam jako běhy pak konici, že by nám to takhle zapůjčili. No. Mm. Ne, Jste vlastně, museli vrátit mm. do, do původního stavu, což by vám mohlo mm. zabrat další týden. No právě jako my, to, my to scéně celý mokříme. Jo. Tam máme mm. jako hasiče, který nám tu dráhu celou upravujou, a ještě to jako my trochu tuníme, ale myslím si, že by to byl velký zásah do té jako dráhy, která je potřeba pro konkrétní věc. Co to, jo, prostě, jo, jo. No. to byste asi zničili. No. Uh, kde scháníte ty auta? tam vlastně si je tak nějak dáváme dokupy i pomocí jako našeho, našeho partnera, což je Šrot Rámš. Takže jako ty auta nějak dáváme prostě dohromady, něco třeba skupujeme. Je to takové prostě jako... Ten sport sám o sobě je sehnat všechny. Hmm. Hmm. Takže to tak, jsou, co někdo přivez do Šrotu většinou? Teda do no, nebo se třeba vykoupí, jakože ono záloží. No. Jo. Hmm. No a jaký? to šunky většinou, jako který jo? mají před posledních pár výdechů a, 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 jdou na dráhu. No. A vás píše, hele mám doma tohle, nechcete to zajít za, pě za pět tisíc. Prostě. Víš, jako, že hmm. je takový se najdou, že někdo má prostě takovou šunku doma, že už ani nechce prodávat, že ví, že fakt to nastartuje dvakrát, třikrát a skončí, tak prostě to dá radši sem. No. Tak má na výběr, buď s tím pojede tohle nebo gumbalka. <laughs> hmm? no. <laughs> no a co teda všechno se zničí? Vysklej se, Uh, dají se tam takový ty ochranný popruhy, že jo, místo okem, okay. světla se odstraní, taky hmm. to je taková ta věc, která nejvíc vlastně trpí. všechny plasty přebytečný a skladou pryč. Airbagy se vyndají, paradoxně, ale jako jasně, musíš. Hmm. Sedačky a tohle tam zůstávají ty původní, nebo se nějaký sportovní? Zůstává jedna, ta původní. Tam jako nové hmm. nový sedačky do toho nekupujeme, ale vlastně se vytrhá ten zbytek a vlastně zevnitř je to pak jenom zholená kostra vlastně víš úplně jako jenom tu karosérii toho auta, a ten jako plech a nic víc tam není. Rádio zůstává samozřejmě, když se někdo chce pustit hudbu, to, přidává koně. No. Jo. a jak tam uděláte teda ty pásy, když tam zůstane ta původní sedačka, všechno to nějak namontujete do té karoséry? já tam bude... se v tom neveznám, upřímně. Jo. To není moje moje. A to bude čas, teďka nově, toho... teda, to minulé nebylo v tom ročníku. A hlavně to já jako vůbec tu část neřeším, do toho se neveznám. To by musela být druhá polovina týmu, aby vám k tomu něco řekli, ale jakým způsobem to fakt nevím. Kolik těch aut potřebujete, když je tam 25 závodníků a předpokládám, že s nějakým se trénuje, asi ne všechny vydrží mm -hmm, ten trénink. Mm -hmm. No tak jenom pro to natáčení, tak vždycky padne třeba. No, vlastně máme, zatím jsme začali vždycky během, během jednoho dne šest závodníků, tak tam bylo nějakých 12, 10, 10 aut, řekněme, že tam bylo nějaký zálohový, nějaký jako primární. Máme tam naši hlavní, to je jako nejmenší auto snad na světě. Říkáme tomu drcina, a na sebe takový Barbie fond. A je to jako nejmenší auto, který, kterým oni tam jedou vlastně na čas. To kolečko něco podobně, jak mají u, kaž, u kažkáru, kluci, jak mají jo jo. z nuly na pady, hmm. tak my máme jako jedno kolečko na čas. A tvoříme nějaký žebříček těch, jako, těch jezdců. A pak vlastně jsou ty auta pro tu demolici. Takže když to jako schrnu a objeví se tam třeba 12, 15 lidí na té dráze, během těch epizod, tak klidně se tam může 20 aut zrušit. A pak na tu, samozřejmě na tu dráhu, jako na ten ofiko závod, no tak to je potřeba takových 30, klidně 40 aut. No. Mít jako hmm. vlastně i nějaký záložník, kdyby to kleklo při nastartování, to se vlastně může stát. Hmm. Takže je to spousta aut. Kdo ti z těch celebrit přijde jako nejlepší řidič? Fú, no překvapil mě Rytmus, že docela jako, že umí, že mají bachu, ještě nezlenivěl a že vlastně jako umí, umí to rozjet i nějaký šunce. Takže rytmus mě překvapil. Samozřejmě kluci z Ukaškáru jsou nebezpeční. A, a pojedou oba? Jo, hmm. jede každý sám za sebe. Lukas, tím i jak vyhrál, tak samozřejmě Vyhrám, to je jako Lukas sám o sobě, tak Lukas vyhrál. A tato vyhrál tato to, to tam, tam říkala jako on je chytrý, on bude dávat pozor, moci to neboťuká a bude nenápadně vyhlížet. Jo, jo, jo. No, Lukáš, teda, má, zaušíma, no a po, no. po, sorry, nebudu ti do toho skákat, povídej dál, kdo je dobrý řidič. No, jako abych řekl tyhle. Jako jo. samozřejmě potom třeba Iriša Zelenka je super, podle mě. A ten z toho minulého ročníku dělal video a tam říkal, že mu to nějak nejelo, že byl pořád poslední a pak najednou skončil druhý. co mu tam blikalo na té palubce. A co to bylo? To bylo ABS. jo, že to měl. A to měl celou dobu. Jo. Takže jsme mu potom, potom i říkali, nebo on si to všiml, snad i dokonce až v té že no, tak stalo se, no. Ale jinak to bylo to ABS, jinak mu to je úplně v pohodě. On naopak měl jako dobrý auto, akorát si tam nevypnul tu kontrolu, no. Tak příští ročník, no. Je ponaučený. Hmm. teď to pro mě kontroloval vždycky, když nasedl auta. <laughs> <laughs> no a co, sorry, já jsem teda chtěl ještě, jestli to do toho nechtěl skákat, je uh, cílem teda dojet jako první. Ale zároveň si musíš nějak asi poničit auto, ne? Nebo, nebo vyhraje i ten, kdo vlastně se vyhne jaký střetu? Ještě, to jsem nezmínil, je zakázáno, když je to detrace, když se jako jede vloženě do smrti těch aut, tak nemůžeš jako jim ujíždět, že musíš půrat. Že vlastně, jak má někdo už se vzdálí a už jako na sílu krouží někde, tak aby fakt se vyhnul všem, tak samozřejmě pak hrozí diskvalifikace právě tohoto závodníka, ale jinak o... Jsou různé disciplíny. Někdy je to prostě na rychlost a počet kol, někdy je to vyloženě ta destrukce, kdy musíš jít prostě jako poslední přeživší hmm. pro trofej, ale záleží na. No. OK. Jako během těch o, závodů, protože se jede vlastně taková pavučina, my vlastně vylosujeme ty závodníky, že jsou jako ve skupinkách, tak vlastně jedou spíš ty kola na čas, aby to jejich auto vydrželo více závodů, že vlastně nemůžou potom mít vždycky detrace, protože by to auto vlastně vždycky vyšlo jenom jedno a celý by to bylo hrozně krátký, takže ty první disciplíny jsou většinou na tu rychlost nebo prostě na, na to, jak tam prostě projede první ty čtyři, pět, šest, sedm, osm kol. A pak většinou až ty jako finální nebo nějaký semifinální jsou právě ty jako deathmatche, kdy jako se jde prostě do smrti, do smrti vozů. <laughs> Dokud tě neteče chladič, tak prostě jedeš. <laughs> tak to je to dobrý, to se určitě stavíme. Jak se tobě změnil život za ty poslední dva roky, co jsi tady byl naposledy na rozhovoru? Spousta nových projektů, hmm. co, co jiný? No dost, no. Já vlastně nevím už ani, co v tu dobu bylo aktuální. Měli jsme magazín už, v byl. To jste koupili. To bylo čerství docela vlastně. Hmm. Sekáč. Sekáč byl opravdu no. že jo. No spousta se toho změnila jako ten magazín vlastně vyrostl do úplně enormních čísel od té doby vlastně. Že tehdy jsme to museli točet, to teda muselo být podle mě 70 tisíc sledujících, něco takového, bylo hmm. to hodně jako v plínkách potom převzetí. Tak za ty dva roky to vlastně narostlo do 250 tisíc. Um, trhli jsme i nějaké rekordy právě s tím Hero Hero, hmm. co jsme se stali nějakým jako průkopníkem toho, co si tam člověk může jako dovolit natáhnout za lidi, jako jaký množství. A pořád ten rekord ještě držíme, tak uvidíme, jestli nás někdo trumfne. Kolik jste tam měli nejvíc? Bylo tam přes 10 tisíc? 17. 17 tisíc, to bylo 17. jako highlight. Nos. A teďka je 9, něco takového jsem viděl. A teď udržujeme no. něco kolem devítky, no. jako 8,5 až 9,5, to mezi tím to pořád tak jako hmm. lítá nahoru-dolu. Takže to se změnilo, že vlastně když jsme tady byli předtím, tak to hýrou tak jako se otukávali, měli jsme tam pár stovek, když jsme to jako zkoušeli, co tam vlastně funguje, co ne my hlavně nejsme tvůrci, kteří se tam jako snaží publikovat pravidelně. My děláme spíš na ty vlny, že přesně série detektorů, že tak teďka tady najdete něco zajímavého a pokud to není detektor, tak tam pro ně nebudeme tvořit jako na sílu obsah, že prosím, plaťte nám, jako, tak úplně to není jako náš styl. Prostě, jestli chcete a chcete nás podpořit a chcete zajímavý obsah, tak teď tady máte něco, teď je tam vrep, pak bude detektor, pak bude něco. A pokud teď tam pro vás ta zajímavá věc není, tak v pohodě, klidně to zrušte a zase se můžete vrátit, až budete vychtít. Takže to je spíš jako nějaká naše strategie, jak, jak tam fungujeme. A takže no, takže zkrátka, jako magazín narostl brutálně, sekáč od té doby vlastně si nějak jako předává do jiných rukou, protože my na to, tu kapacitu už nemáme. A zároveň jsem zjistil během té doby, že ta moda jako není úplně moje, moje nějaká stránka, který bych se já chtěl věnovat dlouhodobě. Um, tehdy Mou to, jsme řešili určitě, jo. tak ten kanál vlastně tím, jak hudební videoklipy trošku šly do kopru, tak jsme museli i změnit jako pole působnosti a kanál jsme vlastně zneaktivněli. Ty klipy tam pořád jsou, ale už tam nic nevychází. Samozřejmě tam byla tehdy ještě nějaká ambice toho jít do zahraničí. No, ale když jsem byl v New Yorku týden a zjistil jsem, že bych musel znova projít do všechno, co jsem tady procházel 10 let, tak mě to moc mm. jako nepřišlo atraktivní a tam jsem trochu spohodlnil teda tím, že jsem jako nechtěl znova točit na foťák prostě se začínajícíma interpretama, který ti přijedou o 5 hodin pozdě mají ti úplně na háku, protože neví, kdo jsi. jako versus tady, když už jako máš to jméno a vlastně oni si jako nedovolí ty lidi přijet pozdě, protože vidí, že, je to jako nákladný a že je spousta práce a tak dále to v New Yorku takhle úplně nefunguje. <laughs> a, takže ten, tenhle projekt se zneaktivnil. Naproti tomu vlastně vznikla jako agentura um, na, směřovaná na TikTok, která pomáhá interpretům vlastně jako propagovat jejich hudbu na té síti. I když třeba oni nemají úplně tu language, jak se jako prezentovat na té sociální síti, tak vlastně my jim s tím pomůžeme, jak to dělat. A demoliční derby, o kterém jsme se teďka bavili, tak vlastně to se založilo a bude ten druhý ročník. Přemýšlím, produkce dál funguje, to vlastně funguje dost obdobně jako tehdy, kdy vlastně je tam ještě teda víc tvůrců, který ten obsah tvořej pro klienty. Já už jsem víc v roli toho jako producenta, kdo komunikuje s klientem, řešíme, jaký bude obsah. Nechávám si pár klientů, který jako ještě já režíruju, ale tím, že nemám úplně tu kapacitu už na to, tak to spíš přenechávám dál. Takže takhle jako rychlej výtah toho, co, co je novýho, tak, tak hmm. asi bych řekl tohle. No. no takže ta tvoje role, když jsi začínal jako kameraman, pak jsi byl režisér, takže teď už jsi spíš ten podnikatel, takže zkoušky spíš, a takhle, tak, no. takže za kamerou už skoro vůbec, málo kdy. Je to tak, vlastně tím magazínem se to hodně převrátilo, že jsem najednou musel, my jsme se nějak rozhodili role s Pedrem, kdy on vlastně se stal jako šéfem těch videí, že vlastně řídí jako release plán, řídí prostě to, jak to bude vypadat ve výsledku. On je vlastně ten, kdo to jako odbavuje a já jsem ten, kdo tam řeší víc ty peníze a víc jako to, aby to, co jí se dalo jako financovat a tak dále. Řeším ty schůzky i nějakou jako sociální hru prostě v té v scéně tady. Takže i vlastně jsem spíš jakoby víc s tou tváří, i když tu práci odvádíme rovnoměrně, tak on spíš radši vlastně zůstává jako ve stínu a já, a já, vlastně chodím jako za domek a prezentuju ten projekt. No. Hmm. Když už jsou ty klipy trošku za tebou a říkáš, že už vlastně ta doba taky pokročila, udělal si více než 500 klipů, který je ten jeden, který by si vypíchl, na který si nejvíc ty sám osobně pišnej? Já nedávno jsem se nějaký pouštěl, jsem se tak jako zaspomínal, jsem si říkal, že to bylo jako hezký období. A asi bych vypíchnul to čír s tím rytmusem a Viktorem Šínem, že to pro mě bylo takový, pak asi největší a největší lekce to byla i k tomu mám jako spoustu historek a bylo to vlastně jako super. Takže to bych asi vypích. Pak i samozřejmě klipy jako z izomandy jsem to prostě on, on mi jako dal tolikrát možnost mu ten klip natočit a dal mi jako kolikrát volnou ruku nebo naopak na tom víc jako nejvíc vlastně spolupracoval, že měl jako představu, tak jsme to jako špekulovali spolu, takže to asi bych vypíchnul tyhle spolupráce. No hm. tak dej nějakou historku z natáčení Cheers. Teďka jsem jednu zmiňoval na strýčkách u sebe na Instagramu, kde jsem to vzpomínal, protože Tobias Equipment sdílel nějaký behind the scenes z toho, jak vytvářel náhrobní kámen Viktora tak. Šína, který tam v tom klipu je a my jsme tuhle scénu natáčeli na Hřbitově. A pro ten záběr bylo potřeba, aby z toho hrobu toho Viktora Šína vyletěla ruka. A my jsme to natáčeli zrovna na jako místě, který se prostě kameramanovi líbilo jako nejvíc a to bylo přímo mezi hrobama. Takže jsem tam prostě se jako musel lehnout, protože nikdo jiný nechtěl. Tam prostě na tý, jako v tu noc, to bylo podle třeba dvě, tři ráno, jako to nebylo to úplně, že jako pozad po západu slunce, že jako hezký den, ale bylo to fakt, nebylo tam úplně příjemný tak uh, jsem se tam musel lehnout já, protože nikdo k tomu to dva úplně nesebral. A tak jsem jako mezi těma hrobama tam teda vystřeloval tu ruku, ruku do, do, k nebi a najednou prostě tam přišel jako kluk v ty tři ráno, který tam vůbec jako, neměl jako co dělat. Jako jako nebo... Kluk, jako 15 hmm. let, 14, 16, nevím. Tři ráno na hřbitov. Tři ráno na to úplně hmm. plně oblečený normálně, ale nebyl oblečený jako, jako my, že bunda, že jakoby je zima. Přišel, přišel nějaký tričko, mikina maximálně. Prostě přišel a koukal úplně jako do blba úplně skrz nás. A já ho říkám, ty vole, ne. <laughs> jsem tady teďka něco ještě. A Prvou protože, Pro vůbec 30. let. <laughs> jestli se nepletu, tak to právě bylo jako dětský hřbitov, kde jsme točili. Že to jako dokonce bylo ještě takhle jako propojený. A teď zase všichni to jako spozorně, ale říkám, ale OK, no. Tak jsem šel a říkám, jakoby, kdo je, nebo jako od koho je. Na no tu otázku, kdo je, tak mi řekl, že jako nikdo. A on se tak jako podíval skrz zase, koukal na mě a nekoukal na mě vlastně. A já jako, hm. Tak jestli, jakoby, jestli, by mohl odejít, že jako tady něco točíme. A on. A odešel, se fakt otočil a odešel do toho lesa. Ne za tím světlem, který bylo tam, jako jsme měli, my jsme měli vysvícený ten les, že bychom se tam mohli pohybovat. On odešel někam úplně jinam šel prostě někam do tmy, jako že pryč, tuším. A vlastně ještě mi psal náš osvětlovač, že jim potom ještě tvrdil, že vlastně my tam nejsme, že on tam je že on jako, že, že, že jako, co tady dělá a on, a nevím, jako nevím, jak ta otázka, já jsem u toho nebyl, ale že prostě jim tvrdil, že by my tam nejsme za co on tady je. Takže úplně mindfuck prostě tři ráno na Žbytově. Takže takovýhle historik mám dost. No. To, Takže jste volal exorcistů. Ne? jako, tak tam už tam ani má smysl volat, to už by podle mě já, ho, pozdě. Ušlapali ty duše, ale jako heavy no, heavy, to bylo nepříjemný. Mám, jako, mám husinu, jen si na to vzpomenu, protože fakt to bylo intenzivní, že to bylo nepříjemná situace. Já úplně nejsem jako založený zase tak jako duchovně, abych se do toho potom nějak víc zajímal, ale tohle mi nepřišlo úplně jako. Okay. <laughs> že bylo To fakt zvláštní. A bylo v pohodě zařídit povolení na natáčení na hřbitově? No Musíš spoustu mailů, spoustu řešení. No. No. Není to úplně sranda samozřejmě. Já si říkám, že zrovna tohle no, moc no, asi no, nepovolíš no. se Já, Jako jo, jo, tak točí se spousta filmů na hbitovách. Spíš jo. je to o tom, s jakým odstupem to řešíš. no. Hmm. Hmm. Takže tak. No, no, už jsem se asi rozhodl, že budu psát knížku, že si to jako se píšu, ani nevím, jestli jako do prodeje, ale že si se píšu prostě jako paměti a zážitky prostě od doby, možná už jako z dětství, ale do doby hlavně těch desetletý tvorby, protože fakt těch, těch různých věcí já on tolik. Že už na to za, jako začínám zapomínat. Hmm. Takže vlastně by bylo jako škoda, že to někde neuchovat. A jestli to půjde do prodeje nebo ne, to je nějak jako jedno, ale, ale mít to někde. No, ne, prostě. Ty jsi říkal, teďka uvládět tu historku s rytmusem, že? jak nepřijel na natáčení, uh -huh. nebo pak přijel teda, ale pozdějiš na natáčení Váčku. v repu. <laughs> Pamatuješ si nějaký takový jako největší fuck-up, kde se to třeba ani nepodařilo zachránit, nebo to byl fakt jako velký průšvih z natáčení? Fů, to přemýšlím. Jako ve smyslu, že třeba ten člověk vůbec nepřijel? Třeba nepřijel, nebo se tam něco rozbilo? Nebo přijel takže se nedalo natáčet. Taky, to se to, stává. Ale to se stává, jako, ale většinou to nějak uhrajou. Jako, takhle, já zase jako nechci expouzovat úplně historky z toho repovýho prostředí, nebylo by to úplně asi fér ode mě. Tak neříkej ale, jméno, řekni no, jasně, příběh bez, jako bez stalo toho, že se, že prostě nemohl natáčet, protože... Se vožral, takže prostě musel si dát pauzu, nebo nemohl natáčet, protože přišla panecká ataka. taká dějou se taky různé věci, které prostě holce tomu člověk musí přizpůsobit, a tak to se děje, prostě no to je, hmm. jako je v pohodě. Pak je horší samozřejmě, když jo, je počasí problém, nebo když se něco stane s tou technikou, jako um, na jedné nejmenované technologii jsme měli umístěný, umístěnou kameru, která najednou se jako sama rozhejbala a vlastně to poslala vší silou jako do stěny. A ne, vidíš, jak se takhle zlomí ta kamera z toho a koukáš na ní a říkáš si shit. A říkáš si, tak to je moje, jako to je teď na mě. Aha. Protože ty říkáš, si, OK, tak to prostě tady budu splácet jako milion. Hmm. Že nevím, jestli jsem byl pojištěný tehdy na tu techniku tam. Ale naštěstí jako v pohodě vlastně se s tím nic nestalo. <laughs> na to, že to poslal do stěny, hmm. tak v pohodě. Takže jediné, co tam stalo, tak byla nějaká, musel se opravit něco za 30 tisíc, no. tak to ještě jako člověk nějak rozdejchá jde dál, ale naštěstí dobrý. A Něco, že jste si Jem smazali ještě... záběry, že už to pak nešlo ani vrátit. To se stalo jako v úplných začátcích, a to pak jsme zkoušeli nějak jako oživovat skrz nějaké takové ty záchranné tak, linky já, a to? něco se oživilo, něco nešlo už. Tak. Ale postříhali jsme to z toho a zbytek jsme prostě dotočili, co jsme tak. potřebovali. A Naštěstí jsem jako neměl a znovu teda klepu, jako takový problém, že bych musel zaplatit celou produkci, nebo že bych hmm. musel vracet peníze, nebo něco. Vlastně vždycky to dopadlo jako dobře. Hmm. Že jsme to dobře odkomunikovali, dobře naplánovali a hlavně si myslím, že máme jako výhodu, že umíme reagovat v ten moment. Že když se něco stane, nebo někdo přesně přijede o tři hodiny pozdě, tak prostě se z toho jako nezblázníš hmm. a postavíš se k tomu nějak a vymyslíš plán B, aby se to dalo stihnout, nebo aby se to dalo natočit, aby se to dalo jako si stříhat. Prostě hlavně ta jako iniciativa v ten moment je dopak pak důležitá, no, ta pohotovost. Hmm. Jaký další projekty máš v šuplíku? To máme hrozně třeba moc. Třeba v přípravě, co už je jako hmm. na spadnutí. <laughs> Hele, mám jich fakt hrozně moc, který bych chtěl dělat, ale už ta kapacita není takže teďka vlastně spíš se snažím věnovat tomu, co teď dělám, protože kdybych teď něco přidal dalšího, tak už to bude na úkor kvality těch jiných projektů, který momentálně dává smysl. A jakmile já budu mít po boku člověka, na kterýmu budu věřit, nebo budu mít někoho vyhlídnutého, u koho tím, že jenom jediné, potřebuje, tak jsou peníze a nějaký moje know-how třeba nebo kontakty, tak do toho s ním jako naskočím. Musím vám hmm. důvěřovat, by někdo s kým já se znám, nemůžu to být jako random člověk, těch samozřejmě chodí spousta. Hmm. Jo, super nápad, protože budou by si zafinancovat financovat něco, jenom nem, jako nemáš něco tak. Hmm. Tak to vůbec, jo. Ale um, no, jako jsem otevřený tomu toho dělat spoustu, jenom potřebuju ty už jako exekutivní lidi, kteří to budou dělat v, jo. v podstatě za mě nebo se mnou, ale budou odvádět takovou tu každodenní práci a od země tahat vlastně už jenom ty kontakty nebo nějaké jako možnosti. No. Tak to je taková rola investora vlastně. V podstatě, ale si... samozřejmě jako nedržím fond uh, miliardový, ze kterého bych mohl investovat velké věci. Spíš uh, je tam ta přidaná hodnota těch kontaktů no, že? a toho mediálního prostoru, do těch projektů, který vlastně dohromady můžou tvořit jiné projekty. Takže to je jako nějaký benefit asi, no, potom, když to někdo bude dělat se mnou. A mám takových projektů víc, ale já o tom nerad mluvím, protože pak se většinou nepovedou a nebo mám teďka jeden, jakoby, který bych chtěl vypustit ještě během léta, což je víc takový jako moje osobní, rodinný, ale nechci, aby se o tom někdo dozvěděl jako předtím, než to udělám. Takže jo, jo. jako a to je spíš ale pro můj nějaký klid, že to není naopak, to nemá jako vydělávat peníze, to má být spíš taková jako hezká věc pro mě, jako udělat si něco takového jako svýho, hmm. hezkého, jednoduchého. No. když jsme u těch peněz financovali, jste všechny vaše projekty vždycky ze svýho, anebo jste brali nějaký půjčky? vždycky všechno šlo vlastně nějakým jako postupným hastlem. Jo, že vlastně já jsem se o tom s někým bavil, že jsme fakt šli jako o těch tisícových klipů, jako dostaneš dvojku za klip, jako, a šli jsme prostě vlastně na ty jako větší budgety a pak začneš střádat ty peníze a můžeš z toho začít podnikat dál, takže vlastně všechno to je jenom, že se jako nabaluje, až spoří se vlastně pro další kroky nějaký, nějaký finance. Nikdy tam nebyl investor nebo půjčka, tak my hlavně neděláme projekty, které by vyžadovaly takovéhle věci, jako že neděláme nemovitosti, neděláme do aut, děláme prostě digitál, že, že tam je jako velká výhoda, že můžeš tvořit i s málem, hmm. když seš jako kreativní. Takže jo. to jsme tak nějak postupně jako vždycky pušovali dál a nějak se tomu jako nebráním, že kdybych dostal nápad na business, který ale potřebuje do startu 50 milionů, tak si klidně půjčím ty peníze, nebo má znám už jako investory, který by byli ochotný do něčeho takového ty peníze poslat, ale zatím takový nápad nemám. Hmm. tak půjčil by si své že jo? No jistě. <laughs> tam nějaký očko bych hodil, vydali lepší procenta. <laughs> Hele, určitě jsem chtěl slyšet něco o tvý parody. Když jsi byl u nás naposledy, tak si říkal, že to je tvůj velký sen natočit nějakou parodii. No a co teda plánuješ koupit za nový auto, když budeš prodávat svůj kajmana? To jsem se učil na piano jako první lekcí. teď je otázka, jestli vůbec, jako, jestli mi nedojdou nervy a nevzdám to. Co jsem pochopil, tak i nějaký projekty si ochotný prodat, třeba Second Hand Market, jak to tam vypadá? Fúha. Probírali jsme tady vaší spolupráci na Mac s Airbank. Jaký ty máš přímo spolupráci? Viděl jsem z s Mall, stanicí, mm -hmm. ještě něco? Nebo jak tohle je vlastně nastavený? Ale stalo se mi to jednou, že tam vložně přišel ten majitel, protože měl někde kameru. A nejenom jak tam s tím to techniku, že jo. Ne. Že kdyby mi řekl, ale vypadně to odsud, tak já vlastně v ten moment co budu dělat, že jo. Kdybychom se tady sešli zase za dva roky, hmm. tak co by si chtěl, aby se změnil?